Nad Zlínem jste zvítězili po čtvrté v řadě, tak jak by si zhodnotil zápas? Zápas byl skvělý, začali jsme parádně. První třetinu jsme dominovali, ve druhé jsme měli pomalý začátek, ale pak jsme se do toho chytli. A ve třetí třetině už jsme to jenom dobře obránili, dali jsme třetí gól a udrželi náskok. První třetina byla bez branek a poměrně i bez šancí. Co jste si řekli po této periodě v kabině? Jediný, že se musíme víc tlačit do brány. Neměli jsme nějaký nebezpečný střely, takže jsme se snažili všechno, co jsme mohli, i od obránců házet před bránu. Kde se podle tebe utkání zlomilo a co vám dnes zaručilo vítězství? Zlomilo se to tím druhým gólem, kdy Korky to tam dotlačil. A klíčový bod utkání byla třetí třetina, kdy jsme tam měli hodně oslabení, kor to 6-5 na konci. Ty jsi vstřelil přesilovkový gól už druhý v letošní sezóně, tak jak se to seběhlo a jak si užíváš přesilovky? Přesilovky si užívám hodně, myslím, že jsme dobře sehraný, jak ta první, tak ta druhá. Jestli bych měl zhodnotit ten dnešní gól, tak vlastně jsem to tam házel a jestli to tečoval Korky nebo jestli to tečoval jejich hráč, nejsem úplně jistý, ale jsem rád, že tam dopadlo. Ty máš ze všech kališníků proti Zlínu nejvyšší ice time, strávil si necelých 22 minut na ledě. Jak si vážíš této příležitosti? Každá příležitost, kterou mi tady páni trenéři dají, je pro mě velká, snažím se jí využít naplno a pomoct týmu. Po dnešní výhře jste na druhém místě v tabulce, tak jak se vám na tabulku kouká, jak jste spokojeni? Je začátek sezóny, já se na tabulku úplně nekoukám. Soustředím se hlavně vždycky na další utkání, abych byl 100% připravený. Dneska jste dostali k večeři jídlo od partnera, od Miraj Sushi, tak jaký vztah máš k sushi, máš ho rád a těšíš se? Sushi jsem začal jíst nedávno, protože mě tak trošku přítelkyně donutila. A ano, těším se na naší večeři. V sobotu jste měli hrát v Kolíně, ale tento zápas je zrušený, takže vás čeká až pondělní frídek. Je to pro vás lepší vlastně, že v sobotu nehrajete, protože byste měli 3 zápasy v krátkém sledu za sebou? Odpočineme si a pro nás to bude rozhodně lepší. Myslím, že jsme teď byli trochu unavený ze všech zápasů i z té reprepauzy, kde jsme se snažili dost trénovat, takže jedině dobře.